Ahoj všichni, tady Kovy. Dnešní video bude věnováno člověku, kterého snad všichni viděli. Málo kdo ale tuší, co vlastně dělá. Večerníček, jasně. Lítá, houpe se, jezdí na jednokolce v autě, což by the way, dítě v autě, plítvá papírem, znečišťuje okolí, ale kdo je vlastně večerníček? Dobře, vážně, dnes bude řeč o Dalajlámovi. Princip je podobný. Asi každý už ho někdy viděl, ale kdo to vlastně je? Co dělá? A co bude, až nebude? Dalajláma má trojí funkci. Moje úloha je trojjediná. Donedávna byl politickým vládcem Tibetu, území, který si nárokuje Čína. Je to duchovní vůdce národu Tibetanů a šiřitel myšlenek buddhismu. Náboženství, které si spousta lidí plete s hinduismem. Což je podobný jako zaměňovat jiřinu a jiřinu. Na první dobrou podobný, rozdílu spousta. Tahleta je z čeledi hvězdicovitých, tahleta z čeledi kroužkujících. Kroužkuju. Buddhismus se na rozdíl od hinduismu zabývá životem na zemi a etikou, nevěří v kastovní systém, v očích buddhismu jsme si všichni rovni, a má i svého zakladatele, Buddhu. No a jako každé náboženství se lehce liší podle oblastí, Dalajláma je šiřitel toho tibetského. Ještě donedávna jezdil po světě, navštěvoval konference, státy, setkával se s důležitými politiky a poskytoval rozhovory do médií, což vedlo i k tomuhle strašnému momentu. So the Dalai Lama walks into a pizza shop. Pizza shop, pizza. Pizza? Pizza shop, yes. Yeah, pizza shop. And says, can you make me one with everything? Hmm. What's that? What's that? Oh, yes. Do you know what I mean? Yes, it's my. Can you make me one with everything? Oh, theoretically possible. Oh, I knew that wouldn't work. Tohle je jako strčit hlavu do včelího úlu. Čím díl to trvá, tím strašnější je to zážitek. Ale to, že se Dalajláma nesmál po federnímu fóru, ještě neznamená, že nemá smysl pro humor. I love smile. So firstly, I show smile. Then most cases, the other side also uses this return smile. Then I feel very happy. But sometimes the people too serious. Then one method, do you know? I do this. then the response laughing. when we coming here, I already suggested this should remove. No need formality. And this also is not necessary. Thank you. Really? Open. Much better. Oh yes, much better. When I feel very hot, I use this towel with cold water. You feel too hot, and this bowl hat, you see this kind of sort of. Co vlastně spojuje lidi víc než smích? Často mluví o oneness. Of 7 billion human being. Oneness of all. Nebo také one with everything. Dalajláma každopádně není jméno, ale titul. A podle tradice se už přes 600 let převtěluje z jednoho těla do druhého. Taková tibetská reinkarnační štafeta. Pro nalezení nového Dalajlámy je klíčový takzvaný Panchen Lama. Po smrti toho 13. určil právě Panchen Lama podle různých znamení toho současného, kterému byly jenom 2 roky. Odvezli ho do Lhasy, hlavního města Tibetu, a už ve 4 letech usedl na trůn. Představte si, že by vás někdo ve 4 posadil na trůn. Můj první výrok by byl Legohrady pro všechny, hymnu bych změnil na Chytila jsem na pasece žížalu a jako tiskového mluvčího bych najal Michala Nesvadbu, který by moje výroky komunikoval prostřednictvím lepenky. Což by bylo stále srozumitelnější než některé vládní tiskovky. Odvolávám, co jsem odvolal a slibuji, co jsem slíbil. Zpočátku samozřejmě vládl dospělý regent, který rozhodoval za něj a Dalajláma se politické moci ujal až v roce 1950. Teda až jemu bylo 15 a na Tibet zrovna útočilo 40 000 čínských vojáků. Takže ideální příležitost, při které převzít moc. V Tibetu nebylo bezpečno a nebylo to poprvé. Je čas na malé historické okénko.
V minulosti už Tibet čelil invazi Mongolů, Britů, Gurků ze sousedního Nepálu a okupaci manžurským císařstvím. Ale jenom pár let. Císařství se rozpadlo a nahradila ho Čínská republika. Ta sice tvrdila, že je Tibet její provincií, ale zároveň uznávala, že není její součástí. Ano, to je matoucí. Takzvané ringovo rozpolcení. Podepsal jste antichartu? Nepodepsal. Když se ale podíváme na tuhle fotku, tak předpokládám, že jste to vy, že tady stojíte vedle Karla Gotta, máte v ruce pero a nevypadá to, že se otáčíte ale nebe, k odchodu. No, nepodepsal jsem ji. Je tady můj... stojíte, no. Máte v ruce pero, nepodepisujete se v tu chvíli, ale to znamená, že stojíte nad tím archem a... Osud Tibetu ale rozhodně podepsalo a spečetilo vítězství čínských komunistů v občanské válce. Vznikla nová Čínská lidová republika a moci se ujal radikální Mao Tse-tung. Prohlásil, že je Tibet nutné osvobodit a vyslal do něj armádu. O život tehdy přišlo 5700 tibetských vojáků. Osvobození? Tentokrát ne. Je to výmysl. Pojďme to zkusit vztáhnout na místní reálie. Představte si, že by Valašsko bylo po 40 let fakticky samostatný, ač ne mezinárodně uznaný stát. Česká republika by ho obsadila a zakázala by všechna vyobrazení valašského krále Bolka Polívky. Ten by se musel ukrýt ve slovenských Tatrách a už nikdy by nespatřil svou rodnou Maneš. Dobře, to nebyla úplně nejlepší analogie. A běž do hřiči, ty ňupe! No to si nezvykaj! Pardon, Čína donutila tibetskou delegaci k podpisu 17-bodové dohody, aniž by o tom věděla tibetská vláda nebo Dalaj Lama. Tibet tak přešel pod správu Číny za slib autonomie, kterou si ale Čína vykládala tak nějak po svém. Šrouby se tady rychle utahovaly, až v roce 1959 propuklo tibetské povstání, které Čína brutálně potlačila. 87 tisíc Tibetanů bylo zabito a Dalaj Lama musel z Tibetu utéct do indické Dharamsaly. He states that the Beijing authorities have broken the pledge they gave to him to respect the integrity and dignity of the Tibetan nation. Ani on, ani tibetská vláda už se do své rodné země nikdy nevrátili. Čímž končí naše historické okénko. Naděje, že se Čína Tibetu vzdá, je prakticky neexistující. Z mnoha důvodů. Z tibetské plošiny ústí řeky zásobující miliardy Číňanů. Na jeho území jsou bohatá naleziště lithia a zlata, je obrovský. Tibetané vnímají jako svůj historický Tibet, což je území, který se rovná zhruba čtvrtině Číny. Což je o fous větší než Valašsko. Jak to se mnou mluvíš, ty prde? Ty půjdeš! Čína zakázala vyobrazení Dalajlamy, kterého označuje za démona. Na což Dalajlama odpovídá: Yes, I'm demon with horn. Bezmoc Tibetanů je tak silná, že se od roku 2009 na protest zapálilo 152 z nich. 130 nepřežilo a průměrně jim bylo 27 let, což jsou většinou mladí lidi, kteří už se narodili pod čínskou nadvládou a cítí bezmoc. No a přístup čínské policie je jednoduše neuvěřitelný. Lobsang Jiayuan was on fire. Chinese police came and they caught him and beat him because Lobsang Jiayuan is on the fire. So the police clothes got on fire. So later, the police are demanding the family to Lobsang Jiayuan's family that they need a compensation for burning of their own clothes. Ve snaze zamezit upalování trestá Čína rodiny upálených, vesnice, kláštery a upálené označuje za teroristy. V jedné z prefektur dokonce hrozí trest, pokud finančně podporujete rodiny pozůstalých. Prostě pozitivní motivace jako řemen, kterým vás někdo mlátí po zádech, když hoříte. To je šílené, dámy a pánové. Je, ale to zdaleka není jediná šílenost. Vzpomínáte na tu reinkarnační štafetu? Panchen Lama hledá Dalaj Lámu a naopak. Dobře, teď to totiž začíná být zajímavý. Předávání štafetového kolíku se totiž značně zkomplikovalo. Kvůli Číně. V roce 1989 zemřel Panchen Lama a přišel čas najít jeho reinkarnaci. Za nového Panchen Lamu Dalaj Lama označil tohodle šestiletýho kluka. Problém ale je, že už ho přes 25 let nikdo neviděl. Within a few days of being chosen by the Dalai Lama, Gedun Choki Nima mysteriously disappeared and soon afterwards so did his parents. Ano, Čína unesla šestiletýho kluka i s jeho rodinou a našla si dokonce i vlastní prověřenou náhradu. Chinese government rejected the Dalai Lama's choice and appointed one of the other candidates.
Gyaltsen Norbu also happens to be the son of two Tibetan Communist Party members. Wow, Čína padělala pančenlámu, jako by byl fucking Adidas tričko. Nepochybuju, že na cedulce jeho roucha najdete napsané pinčláma, což je podobný jako česká napodobenina buddhismu a vůbec nejrozšířenější náboženství u nás, bumbismus. Repete. Po tomhle incidentu asi chápete, že je spousta Tibeťanů dost nervózní, co se stane, až zemře současný Dalajlama. Kdo rozpozná toho novýho, když po skutečným pančenlámovi se slehla zem a Čína teďka už nepochybně kříží geny Mao Tse-tunga, Lenina a Anny Proletářky na vytvoření ideálního kandidáta. Jak to teda bude? Není povolanější osoby, která jsem se mohl zeptat, než samotného Dalajlamy. It's an honor of my life to meet you today, Tashi Delek. Will there be a next Dalai Lama? 2011, I retired from political responsibility, and we already have elected political leadership. It is not right. The rich tradition like Buddhism depend on one individual person is wrong. In India, we already have big monastic institution. They carry this knowledge. V podstatě existuje několik variant. Po 630 letech bude 14. Dalajlama tím posledním. Nebo se reinkarnuje mimo území Čínou kontrolovaného Tibetu, aby nástupce nebyl unesený, případně dopředu určí a vychová svého nástupce, nebo si Čína jmenuje vlastního Dalajlamu. A nastane takzvaný schizma. Budou rovnou dva. Ale Dalajlama je stále mezi námi. Kvůli pandemii i úctyhodnému věku 86 let se z něj stal tak trošku youtuber. A popovídat se s ním i skrz monitor byl upřímně neuvěřitelný zážitek. So now younger generation, their thinking is more open. I think including you. Thinking more open. Oh, the older people, little bit stubborn. We have some of them here, so just, they, you know. So, the reality much change. Old thinking, too much emphasis, my nation or my community is outdated. Now, according to reality, we should think about humanity on the basis of oneness of 7 billion human beings. Náš rozhovor by se ale nikdy neuskutečnil nebýt knihovny Václava Havla a hlavně obrovskému přátelství, které mezi sebou prezident Václav Havel a 14. Dalajlama navázali. Roku 1989 byli oba nominováni na Nobelovu cenu míru. Získal jí Dalajlama a Československo, v jehož čele Havel stanul jako prezident, získalo svobodu. Ve svém prvním novoročním projevu prezident vyslovil přání. Byl bych šťasten, kdyby ještě před volbami navštívil naši zemi, byť na jeden jediný den, papež Jan Pavel II. A tibetský Dalajláma. A tak se i stalo. Hned o měsíc později přiletěl Dalajláma do Prahy a naši zemi nakonec navštívil celkem 11krát. Se svým přítelem se naposledy viděl jenom pár dní před jeho smrtí. Welcome, thank you for coming. Welcome in Prague. Unfortunately, I am ill. I ask him, you should live another 10 years. We need you. I told him. To se bohužel nestalo. Minulý rok jsme si připomínali 10 let od smrti Václava Havla a Dalajlama má recept na to, jak si ty, kteří tu s námi nejsou, co možná nejlépe připomínat. He himself, as a person, no longer, but his spirit, carrying by his friend and his follower, including myself. You see, physical no longer there, but his spirit still very much alive. We must carry his spirit, totally dedicated democracy, freedom. You met with hundreds of leaders. What were the qualities that were shared by those you admired? Of course, in the past, like President Havel. Now that's past. Now existing
still alive, the leader, Obama. One day, when I met, I asked him, can we hold your ear? And he said, yes, yes. Then I hold his two ear and then head, bang, bang, like that. What did he say? Was he surprised? He very happy. Very happy like that. So as I mentioned earlier, then at the last I asked him, please carry our sort of idea after me. Please carry this. He promised like that. Prostě i přes všechny ústrky a beznaděj neztrácí humor ani víru. I think Buddhist faith, Buddhist spirit, much stronger than communism. Let's hope for that. Your Holiness, it's been a pleasure to meet you. Thank you for your wisdom. Thank you very much. Ostatně, kdo jiný než Dalaj Lama by víru neměl ztrácet. Díky moc za zhlédnutí videa z nového prostoru. Dejte vědět, pokud vás bavilo, něco jste se dozvěděli a hlavně jak se vám líbí nový koncept. Budu moc rád za like, sdílení, šiřte informace o Tibetu, protože věřím, že je to fakt zajímavý téma, který si pozornost zaslouží. Budu se na vás těšit zase příští týden. Sledujte moje sociální sítě. Mějte se krásně a ahoj.